jsou ve městě Stemburově, máme dva. Prosím, Markuš. Tam v těch dveřích někde, no? Přede mnou, no, tím ohněm. Skočil dál. Tak, tam jsou. Krváci tady v rohu. Bravo. Nehodí moc. Pojďám bleska, má vidíš. Jako nemůžu vzít bounty. On je tam, právě ano. Jako někde? Je skoro celá, no. Někde, přímo za těma, obaj těma dveřma. Buď vevnitř až, anebo hnedka. Máš granát. Hoď ho doleva. Dostává nějaký hit. Zapušlo, no. Tam. Yes. Stop. Viděl jsem co? Čisto. Fuck. Kuše. Nice. Jsem ready, jdu. Kde sakra je? Sorry, nevím, nevěděl, kde je. Máš mu ty mikrok asi. Make sense. Jsou tady. Jsou tady. Je to jeden. Doleva. To mi! Co má? Co má? Lema. Dva věc. Okay, to je. Nevěřte, že tím zabil. Nice.
neuvěřitelné, no, s takovou sračkou, ty vole. No, já hitnul předtím zvenku ještě, to druhej. Tam ve bráně. Jo, okay. Dead. Okay. Tam se tam nebude dva. Jo. Hit. Nice. Takhle nějak se hraje, no, akorát, že nefail než ten tlumič. Několikrát. Nice! Na střeše byl druhý, nebo vlevo. A obíhá si to vnitřkem. Okay. 195 asi. Venku, a? Jo, tady. Teďka zabil to hevko. Hit. Přede mnou dolám. Dead. No, tenis. Fuck, jsou tady. Vypušujeme je, pojď. Přímo tady. Yep. Nice. Ježišmarja. Sundaj ho, please. Musíš. Musíš. Greene. Nice. A co, že nemusím? Musíš všecko. Jsem tady bral klučko a ty jsi mě nepokryl. Co netrefil jednou, to udělal by tým stáčem. To mělo to být. Musíme tady přepadnout, si vyběhnout na nás. Jeden dead. Okay. Myslím, že bylo to, že dole, nejsem si jistý. Yep. Pojď. Yeah. Dole. Yeah.